Ahoj, opět se vám hlásí doktor se s dalším dílem ze City Skylines. Mám jsem řekl, že se vám hlásím z pirátského Pixel Piracy, to asi ne. A tady bude potřeba to teda nějak ještě dodělat, protože ta poptávka po bydlení je fakt velká, potom co jsme snížili daně. Ono to asi bude opravdu ta cesta, kudy se vydat, když vám hold nechtějí lidi do města, tak prostě snížte daně. Snížte daně a oni tam pojdou zase zpátky. Tak, co tady ještě to? Já si vždycky takhle bojím, jestli to mám zastavit celý, nebo nemám, mám tam nechat místo, nemám tam nechat místo, a tak dále. Nejsem si úplně jistý tou výstavbou. Vždycky to rád dělám jako spíš po troškách. No co jako bychom tady teoreticky takhle potřebovali? Možná spalovnu. Jak jsou na tom tady tyhle dvě? Ta je z půlky, tyjo, ta není ani ze čtvrtiny. Skoro ze čtvrtiny je zajetá, tak bychom to ono, tak bychom tady asi teda nic nestavěli vůbec. Ono to vypadá, že to docela funguje. Ta poptávka už teda klesá. Začal tady už někdo pracovat? Nezačal. Tady začali. Tady jeden. Ono to možná chvilku bude trvat, jestli to ta hra přebere. Nevím, trošku to zrychlíme. Už to zase stoupá, už nám teda klesly poptávky po kancelářích a po průmyslu. To už jsme tak nějak jakože ty díry tam zaplnili, teď tam pracuje spousta lidí v těchto oblastech a asi nebude potřeba nějak už doplňovat. Jak je to s parkama? Jsou lidi spokojení? Jsou lidi happy? Tady jsou happy? Hele, tady, jak to, že tady nemám postavený park? Tady jsem přece, jo, to bylo zase jedno z těch mých videí bokem. Tady postavíme takový parčík, kam si budou moct z těch kanclů dojít sednout na lavičku. A to je tak nějak všechno. Hoří tady, hnedka tady hoří, to je bomba, to je prostě nejlepší vizitka. Nejlepší vizitka, kterou může tahle část mít, část města mít. Hele, už se to podařilo, nepodařilo. Nikdo tam nepracuje, ale už tam nemají tu. Je zajímavý. Občas tomu nerozumím úplně teda, abych pravdu řekl. Jako daří se tady lehce zaplňovat ty. A je potřeba, aby to upgradelo. No a co potřebujeme, aby to upgradelo? Increase the value, zvyšte cenu nebo hodnotu země pozemků, aby budova upgradeovala parky, náměstí a dobré služby zvednou hodnotu pozemků. No tak tam uděláme asi nějaký parčíky, asi, bo já nevím vůbec, jako, že co jinýho bychom tam... Hele, tady byl taky to kafe, taky ten kafé park. Tenhle ten. Co? To nikomu nic nepřidalo, neudělalo nikoho nic, tak nic. No. Tady máme ten jedno... To je on? Jedna krát jedna. No, to... Tak to mi teda pověz. Tohle to se jim líbí. Jo, tenhle ten nic a tenhle ten krásný, no podívejte se na to, jak to vypadá, to je luxusní. Teď ty lidi si tam můžou jít zagrilovat, zahoupat si na houpačkách. A jim se to nelíbí. Z tohohle jsou na větvi. A tohle to už upgradeovalo, co? Neupgradeovalo, ale už to nějak funguje jako normálně. Nefunguje, ono to totiž vždycky jako se prodá. Postaví se novej. A ten zase nemá lidi. Ty lidi odsaď, ty nevzdělaný. No on je problém, podle mě, že já mám sice 7 nevzdělaných, jo. Už 6-7, teď tak hapruje. Ale podle mě z toho 5 je dětí a 3 jsou ty pubertáci, takže to budou ty nevzdělaný lidi. Ta škola je tady plná, ne? Skoro. Já to fakt asi zbourám a postavím tam ty velký obchodní ty.
To bude lepší. Oni zase potřebují vzdělanější lidi, takže to tam budeme moc mít. Postavím nějaký velký barák. Tak. Jo. Ale prostě to zbouráme. Pracuje tady někdo? Tady už někdo pracuje, no. Tady nikdo nepracuje. Tady nikdo taky nepracuje. Tady nikdo nepracuje. A tady nikdo nepracuje. Jo, jenže problém je, že oni se tam začnou hnedka stavit. Já to potřebuju dezónout. No, dezónout. Já to potřebuju rezónout. Takhle. Boom. No ne, já to fakt potřebuju asi dezónovat. Celý. Tak. Stavíme tady tohle ty velký obludy a uvidíme, co z toho vznikne. Tady postavíme jednu takhle velkou budovu. Dobře. Tohle tady nám někdo umřel. No, ono by to možná chtělo spalovnu, co? Asi třeba nějakou. A vůbec nemám šajna, kam bychom jí dali. Co je tohle? To je to malý, jo. Sem. Sem bychom jí mohli dát. Tady bude taková, tady nikomu nebude vadit. Co? Vždycky radši to dám takhle do zádu někam, než to dávat vedle bydlení. Musíme to nějak propojit, ale s tím, že jo, s elektřinou. Oni nemají elektřinu, no, ale teď jedou na plyn přece, ne? Nepotřebuju elektřinu. Ach jo. Tady někdo pracuje, tady pracuje jeden, tady nikdo nepracuje, tady ty zbouráme, tak. A otázka je, zdali pak stavit baráky i tady u té silnice hlavní. Plně nevím. Tady postavíme nějaký stromečky ještě, aby to úplně odbouralo ten kruháč. No, tady už nám to začíná mizet všechno, bourat se, ničit, no, to je opuštěný všechno. To bude moc asi za chvilku zrušit komplet. Dobře, tak, jak to tady vypadá třeba s lidma, nebo tohle z toho? Nic. A to jsou ty bláho, to jsou slušní baráky tohle. Rezidence Kentů. Tam bydlí Clark. Clark Kent tam bydlí. No a wow, počkej, tady cože se nám tady děje. Lowland Value. Hele starče, tobě jako co? Tady nelíbí. Lowland Value, tady umíraj. Tady nikdo nebydlí dokonce ani. Multiple problems. Lowland Value a jsou tady mrtví. Tady všichni umřeli. A tady taky umřeli. Starče, ty jsi umřel. Bageťák za chuku umřel. Darlon taky. Starec. Počkej, starec. Starče, ty jsi odstěhoval z města. Co blbneš? Ty bláho, ty jsi na mě vykašlal. To je hnus, ale opravdu. Tady postavíme ještě tu kavárnu. Ne, tohle to. Tady to podle mě dělá to nádraží, no. To bylo takový trošku. To asi hold nezachráníme tady v téhle zóně. Já mám nějaký pocit, že ty stromy měly přece odbourávat jakoby hluk a tyhle ty blbosti, ale evidentně to nefunguje. Protože se jim tady
stále nelíbí. Musíme takhle přesvědčit dvouma parčíkama tady. To ale asi nebude stačit úplně. Takže to, nevím, tady to možná zabalíme úplně. Tady to možná úplně zabalíme a zatím to necháme být. Tak, já jsem se chtěl přesunout i sem, protože tady budeme dodělávat další věci. Další věci ve smyslu tohodle. Tak. Protože tady... Je, to jsem úplně udělal takový... A celý to zbouráme. Tady uděláme nádraží. Nádraží. Celé je to takové křivé, což výborně pasuje s tématem našeho města. Křivé město. No, teď jak to tady ještě uděláme? No, uděláme tady tyhle kruháčky zase. Mně se to fakt líbí, tenhle systém docela. Jako samozřejmě v některých případech. Někde je to úplně asi zbytečný. Ale tady zrovna si říkám, proč jakože ne. Tak. A možná bych to nechal jako takhle, co? Já nevím. Tohle to zbouráme, protože to je strašně křivý, pro boha. Jak to, že se mi to vždycky podaří udělat tak... Jo, jenže to je zase moc dlouhý už. No, já to prostě zahnu a ono už to... Tak, no, člověk by se taky mohl občas podívat na ten úhel, že jo, pod jakým to staví. Co, nějakých 90 stupňů, co? Tak. Jo, to už je lepší. Ale to už je fakt lepší. Dobrý. Takže to je jedna věc. Druhá věc. Já bych tady postavil, já mám tohle, jak už jsem říkal, že jo, čtyřtraťový nádraží. To je prostě daleko lepší. Máte tam dvě nástupiště, nebo vlastně tři. V podstatě jedno ve prostřed a dvě na krajích. Ale ta hra mi padala. Ta hra mi prostě padala, nevím z jakýho důvodu. Prostě nic jako, že jo. Spadla. A to nebylo jako, že by nešla spustit, nebo něco takového. Ale prostě hold, to občas spadlo uprostřed hry z ničeho nic. Z nějakého důvodu mě neznámýho. A když jsem pak to nádraží zboural, tak to jelo v pohodě. Tak ani jeden pád. Tak jako mi vysvětlete, kde je zakopaný pes. Dobře, teď bude velký megaprojekt, který možná asi nestihneme tady. Jenom tak, podíváme se sem. Co je tady tohle? Tady furt to je stejný, tady je to furt tak nějak stejný. Co tady chybí? Nedostatek zákazníků. Ha. No je fakt, že tady je docela málo lidí, no. Tak to budeme muset trošku ještě tady takhle napravit. Postavíme nějaký baráky tady, ale postavíme takhle dvakrát dva baráka, by se neřeklo. Tak.
A tady bydlí dost lidí, ne? Nebo nebydlí? Kolik tady bydlí lidí? To jsem nechtěl. Woodland Park. 655 lidí. No to není moc. To není moc. A bydlí tady strašně moc puberťáků teda. 244. Average land value 31. Tady je to kolik? 48, 53, 49. To je strašně levný tady. Tady máme kolik? 35 jenom. Tady je 45 a na tohle je velká zóna. No. Hele, počkej, my máme sakra, my máme plný hřbitov. To je docela problém. Takže začneme vyprazňovat. Zvládnou to? Zvládne to ta jedno spalovna? A nějaký pocit, že oni to nezvládnou, vzhledem k tomu, že tady je tolik tolik mrtvejch v tom městě už teďka. No jako zvládají to, ale ne úplně. Jsou většinou pozdě někde, no. Tak. Jak já jsem to tady, ty bláho, kdybych to tak mohl skopírovat z toho, co jsem už postavil, protože to bylo fakt, to se mi fakt líbilo, jak jsem to postavil. Jo, jenže já chci tohle. Dobře. Tohle z toho musíme zbourat. Starý metro, který nás stálo neskutečný prachy a využít to asi zřejmě nebude. Tak, jak to tady povedeme? Povedeme to takhle. Teď co tady bude za most? Já jsem to minule, mně se tady líbil ten most, jenže ono se to vůbec nenabídlo. A teďka se to taky nenabízí. A! To je ono. A je ono, to chci. Tak. Koukám, že ono to musí být rovně. Tak. Jsme docela daleko, ale teda od toho místa, kde jsem chtěl být, no, ale tak. To se ho nedá svítit, no, i když úplně nejsme. Dobře, to dáme takhle. Teďka já jsem chtěl vlastně udělat to, že tady půjdeme zase pod zem. Tady půjdeme taky pod zem. A tady vylezeme ze země. A tady vylezeme takhle. A tady už nevylezeme. To jsem udělal moc vzadu. Jahahaha. To jsem udělal moc vzadu. A jo, tohle to zbouráme. Tak. Tak. Jak mně se to povedlo udělat? Hele, úplně jednoduše. Děláme to totiž takhle. To už nemůžu zbourat. Máme to takhle. Tak. Teď by to teoreticky. Ne, jak to, že to nejde? Takhle ne, to je debilní. Předtím se mi to podařilo postavit.
No to nechci, ale. No, prosím. Tak, to je lepší, ne? Sice je to takový strašně klikatý, tam se bude asi zpomalovat vlaky, ale je to lepší než nic. Dobře. A tady uděláme totiž další takovouhle hrůzu. Která povede pod zemí. A tady někde vyjede nad zem, tak. A bude to takhle. Výborně, to by bylo super. No a odsud to povede dále. Opět takhle pod zemí. A takhle. No. To potřeboval. Taky není špatný. To taky ujde. Jo. Tak, máme udělanou obrovskou železniční síť v našem městě, kde bydlí strašně málo lidí a myslím, že neexistuje jediný město na světě, kde by bylo tolik taková železniční síť, kde by bylo tolik, kde by jezdilo tolik vlaků. A kde by je nikdo nepoužíval. Jo, přesně tak. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. A já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.